Ahoj dámy a pánové, vítám vás u dnešního videa, u videa, kterým začnu takovou novou, řekněme, minisérii, mini epizod. Protože víte, že hraju na mapě Hof Bergmann, toto je mapa, která v sobě má mnoho krásných vychytávek, mnoho zajímavých míst, mnoho zajímavých takových udělátek, když to tak řeknu. A já bych rád na tyto vychytávky natočil nějaké krátké tutoriály. Já používám různé tyhle vylepšení mapy i ve své sérii, kterou na této mapě hraji, ale je mi jasný, že v té sérii to potom zanikne ta vychytávka, nebo samozřejmě, když má ta epizoda 40 minut a jenom 5 minut je tam někde věnováno právě nějakému tomu prostoru, stroji nebo výrobě, že to zanikne. Proto jsem se rozhodl natáčet tato, řekněme, krátká videa, několika minutová, jo, nějaké video budeme třeba 6 minut, nějaké 10, 15, samozřejmě podle toho, kterou tu věc budu představovat, které budou monotématické a prostě jenom představím danou vychytávku, daný stroj, danou výrobu na této mapě. Já věřím, že se tahle série dočká kladné odezvy a děkuji i za takovou konstruktivní kritiku. Bylo vás víc, kteří jste mi psali, že se v té herní sérii tyhle ty vymoženosti ztrácejí a že byste rádi prostě jenom takové ty návody a tutoriály vždycky na každou tuhle tu věc na té mapě. Takže jdu do toho, no a uvidíme, jak se vám to bude líbit. Co si představíme dneska? Dneska v této první epizodě se podíváme na sušárnu trávy, respektive na výrobu sena pomocí sušárny. Sušárnu najdete na hlavním statku, když to ukážu na mapě, je to tady roh za stájí na koně, tady tenhle ten hlavní statek. Z čeho se sušárna skládá? Je tu tenhle ten fukár a je tu tahle ta informační tabule. Dále tady máte rouru, kterou potom následně seno budeme vykládat. Já tedy naplním sušárnu trávou, tím bych začal. Takže já tam nahrnu trávu pomocí nakladače. Samozřejmě ideálně, že jo, když pak máte třeba tu trávu ve sběráku nebo v něčem, tady klasicky sypete, ono si to samo nafouká dovnitř. Jo, vidíte, jak si to krásně bere tu trávu dovnitř, takže opravdu stačí tam navést. Tady hned první upozornění. Jak za chvilku uvidíte, tak proces sušení je časově poměrně náročná věc. Ono to sušení nebo vysušení té trávy trvá 10 minut. Pozor, není to 10 herních minut, je to 10 reálních minut. To znamená, že urychlení času vám tady nepomůže. Samozřejmě 10 minut, jo, tak jako člověk si může říct, to je nic. To samozřejmě ano, ale já chci spíš upozornit na tu věc, že ve chvíli, kdy už tam máte nějaké seno usušené a nasypali byste tam znova trávu, tak i to, co máte usušené, musíte sušit znovu. Takže na to se ale za chvilku na všechno podíváme. Takže máme navezenou trávu. Jo, navezli jsme trávu do sušárny. Nyní přijdu k tabuli a klasicky klávesou E do toho stroje nastoupím. Takže máčknu Ečko, nastoupím do stroje. Vidíte, vpravo dole máme 10 004 litry trávy, celková kapacita 4 milionu. Entrem, stroj, nastartuju. Zobrazí se mi takováto tabulka. Já tady sváně ukážu nápovědu přes F1. Takže vidíte zbývající čas 10 minut, takže 10 minut trvá, než se ta tráva usuší. A co je tady důležité? Důležité je, z čeho se vlastně tahle sušárna skládá. Protože tady opravdu potom záleží, kde to seno máte, kam si ho uskladníte, kam ho v rámci té sušárny přesunete. První věc, z které se skládá, je vlastně ta, řekněme, sušárna, ta samotná místnost, ta samotná komora, kde probíhá to sušení. To je ta pravá komora na tomto obrázku. Levá komora, takže další část tohoto skladu, je sklad už suchého sena. Já tady vždycky doporučuji si tu trávu usušit a následně ji přesunout do toho skladu. Další část, kterou tahle ta budova má, je samozřejmě ta roura, kterou jsme si ukazovali na straně. Tady ji máte vlevo znázorněnou tou červenou šipkou. Chytnu levé tlačítko na myši, pohybem doleva rouru vysunu. Teď, když vystoupím, vidíte, že je vysunutá. Pohybem doprava rouru zatáhnu. To znamená, že aktuálně tam máme tedy 10 000 litrů trávy.
No a já spustím sušení. Sušení spouštím klávesou B, můžete to vidět i v nabídce tohoto menu. Samozřejmě Xkem si můžete přepínat angličtinu, němčinu. Já tady nechal angličtinu, je mi to takový přirozenější. Takže já pustím Bčko, pustím sušárnu. No a protože nechci tuto sérii dělat z dlouhých epizod, aby to opravdu bylo jasný, stručný, takže bude následovat střih a za chvilinku budeme pokračovat. Já nechám vlastně všechnu tu trávu usušit. Takže já jdu sušit. Jo, Bčkem jsem zapnul. Jdeme sušit. 10 minut uteklo, no a nyní se podíváme, co s tím senem dál. Jak ho vlastně přesouvat mezi jednou a druhou komorou, jak ho vykládat. Tohle to bude opravdu důležité, může to být i trošku takové pro někoho zvláštní, jak vlastně s tím senem pohybovat. Každopádně, já jsem si tady přistavil vlečku pod rouru, abych mohl i vykládat. Já používám mod, já teď nevím, jak se přesně jmenuje, ale zobrazuje mi vpravo dole, kam mám vlastně nastavené to vykládání. Já potom nemusím mít otevřenou nápovědu, kde vidíte, že mám vyložit na stranu, což znamená vyložit přímo ze sušící komory. Tahle ta varianta znamená, že teď okamžitě, když dám Ičko, budu sypat seno do vlečky. Jo, vidíte, zobrazí to vlastně i tu. Ty červené šipky jste viděli a seno to začalo sypat do vlečky. Takže ve vlečce teď bude 363 litrů sena. Takže tohle je jasný. Vyložit přímo ze sušící komory znamená to, co jste usušili, rovnou sypete do vlečky. Teď když to účkem přepnu a dám vyložit ze skladu, vidíte, že v tuhle chvíli mi dole zmizela nabídka na Ičko, nemůžu vykládat. Protože sklad, jak vidíte tady na té tabuli, je prázdný. Já vlastně ve skladu nic nemám. Buď to vidíte na tabuli před sebou, anebo vpravo dole je to vlastně ten horní indikátor. Když znova přepnu Účko, tak tam mám přeložit do skladu. A tady by teď mohl přijít dotaz, proč to nejde překládat do skladu. Pozor, důležité, pokud máte vysunutou rouru do strany, tak vám to nedovolí vykládat to nebo přesouvat seno z té sušící komory do skladu. To znamená levé tlačítko myši, pohyb doprava, zatáhnu rouru, najednou zaskočilo zahájit vykládání seno. Když máčknu Ičko, vidíte, přesouvám vlastně seno z té sušící komory do té komory, kde už mám to seno. Takže také můžu přesunout víceméně všechno, můžu tam přesouvat, co se mi bude chtít. V tuhle chvíli vidíte, že se mi vpravo sjednotil vlastně indikátor. Už tam nemám 2x250 000, ale mám tam rovnou 500 000, protože celá ta budova obsahuje jenom seno. Tak se vám to vlastně sjednotí. Nyní, když bych zase pohybem roztah rouru, tak opět nejde překládat do skladu, nemůžu přesouvat to seno z té sušárny do toho skladu, do toho, řekněme, seníku. Účkem vyložit přímo ze sušící komory, takže když dám I, vidíte, že vykládám přímo z té první komory. Červené šipky znázorňují, jakým směrem se pohybuje komodita. Když znovu přepnu účkem vyložit ze skladu, v tuhle chvíli vidíte, že začínám vykládat seno z té druhé komory. Zase šipky znázorňují, jakým směrem míří komodita. Co je tady hodně důležité a na co si opravdu dávejte pozor, protože to, ten samotný proces trvá, jak už jsem říkal, 10 minut, což někomu může přijít, že je krátká doba, někomu, že je to dlouhá doba, záleží samozřejmě, jak se na to díváte. Ale pozor na jednu věc, já si nechám teď v té vlastně místnosti na to sušení 867 litrů a dosypeme čerstvou trávu. Ještě ukážu jednu věc, všimněte si, že vlastně se tam zobrazuje jakási kapacita. Jo, tady to zelený, co tam máte, takový ten zelený indikátor v tom baráčku, v tom domečku, tak ten jakoby ukazuje, roste vzhůru a ukazuje nějakou naplnitelnost, nebo kolik tam máte prostě té komodity. Vidíte, že já tam mám necelých 5 000 a každá ta komora má kapacitu 250 000. Takže já když si teď tady vezmu, co tu mám připravených 1 000 litrů trávy a nasypu to tam, tak třeba takhle, to je jedno, jo, tak to zkusím sebrat, co půjde. Super. A nasypu to vlastně zase k tomu fukaru. Fukar to automaticky začíná brát, na to pozor. Jo,
automaticky, jakmile nasypete trávu, tak on to automaticky prostě vcucne. No a k čemu teď došlo? A já když se sem přiblížím, tak vidíte, že došlo k tomu, že v té pravé komoře, v té sušící komoře, už mi to píše trávu. Můžete vidět, že se rozdělil indikátor vpravo dole. Už je tam indikátor na seno, indikátor na trávu. To znamená, že i těch 866 nebo 67 litrů trávy, která už byla suchá, už to bylo seno, musím znovu sušit. Nestojí vás to vůbec nic, kromě času, takže jenom pozor, já vždycky doporučuji vlastně přiložit si dosadu. Teď i kdybych zatáhl rouru, tak vidíte, že nemůžu překládat do skladu, protože nemůžu, jo, nedovolí mi to tráva, trávu zde nelze vyložit, nemůžu tu trávu přesouvat vlastně do skladu, protože není suchá. Můžu vytáhnout rouru, můžu připnout, vyložit přímo ze sušící komory, nedovolí mi to, protože tam stojí ta vlečka, ve které je seno, a když přepnu vyložit ze skladu, tak mi to dovolí, můžu vlastně íčkem vykládat, a když vyložíme to seno, vidíte, že ten zelený proužek vlastně ubývá, že klesá, jo, více vyložit nemůžu, protože mám plnou vlečku. Jo, a ve vlečce máme tedy nějakých 7000 sena, nebo kolik se tam vejde, 7100 litrů sena. Takže tohle je k první krátké epizodě, k prvnímu krátkému tutoriálu z Mapyhof Bergmann. Určitě budu rád, když mi do komentářů dáte nějakou zpětnou vazbu, jestli v tomto duchu pokračovat, jestli v tomto duchu natočit tutoriály na další výrobny a další vychytávky a umístění různých věcí na této mapě, jako jsou různé plniče, tamhle Big Bagů, tvorba pytlů, jo, zvířata, pekárny, všechny ty výrobny. Takže určitě dejte vědět a ode mě je to pro dnešek všechno, takže ať se vám sušení vydaří a mějte se pěkně. Tak ahoj.